Koukám, že naše traktory CZ tady pozbírali. Vyzobali všechny ceny. Ty nejlepší. Přátelé, to je ten pán, který vás, kdo jste zůstali v bahnech, tahal. Takže za to... Za to musím taky poděkovat. No, děkuju moderátorům. Superová akce. Takže vy se tím nečekali. Nádhera, díky. A my taky gratulujeme, prosím. But it's been no bed of roses.